dlouho jsme tady neměli Sibiřana, dlouho jsme tady neměli break, cirkus, tyjo, intelektuálně složený úplně do krabičky od sardinek, takže kafu se za sebe stydí, otazník, vykřičník a Sibiřan. Dneska se podíváme na Kafu, která je v talk show pana Magnuska. A velmi mě zajímá, jak to bude vypadat, když Kafu s tím, co dělá, bude někde mezi dospělými a staršími lidmi, protože to jsou vždycky nejlepší interakce. Protože, o, vy si to asi neuvědomujete. Ale a ona dělá jako obsah pro starší. No, takže jako, <laughs> pojď, pojď, co. Ale jakže dospělí lidi mají hodně odlišný pohled než mladí lidi na takovéhle věci, jako je třeba OF. Takže počkej, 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 ty jsi mladší než já, Sibira, nemáš na to hodně špatný pohled. Já jsem starší a je mi to úplně šumák. Pojďme. Když by se měla definovat, jo, jako když říkám herec, moderátor, tak... Já úplně to teď vidím, že ona prostě řekne něco ve stylu, že já jsem modelka internetová, něco takového. Jak bys definovala sebe jako profesionál? Eh, uh, Sibiřané, prosím tě, i kdyby si měl pravdu, nedělej to. Nepředjímej, neřeš. Ale jo, kom, jestli to náhodou ona řekne, tak. Protože já to video vidím poprvé, jo. Tak samozřejmě si Bířanek se poplácá, no, ale doufám, že to neřekne. Ať je větší sranda. Si. Víš, já bych řekl, holka, která využívá zoufalých kluků, první věc, zoufalých lidí obecně, ale kluků. No tím, že dělá, eh, jak bych to řekl, NSFV obsah, rozhodně nevyužívá zoufalých kluků jo, zrovna speciálně jako obsah pro dospělý a vůbec tvorba pro dospělý jako taková ta pu, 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 a mindík a pípík a tak je tady stovky let, tisíce let. Takže úplně bych jako nemyslím si, že tisíce let je lidstvo zoufalý. Ale kde se najde poptávka, tam se najde nabídka. Kde se najde nabídka, tam se občas najde taky poptávka. tam bude největší procento. která se je dětské chování a míří na lidi, kterým se... Ježíš Maria, to je třeba v Japonsku tak neobvyklé. Wow, wow, si by pojď. Líbí malé děti, malé lolitky a tak jak se představí ona? No, já těch profesí mám trošku víc, já jsem... Nemáš. Řekne, Má. že herečka, to, že studuješ herecké střední škole, neznamená, že jsi herečka. To, že jsi měla i jednu roli někde, díky tomu, že jsi známá, díky tomu, že jsi kafu, taky neznamená, že jsi herečka. Jo, pokud někde hrála ve filmu, tak už je herečka. To tak je, s tím se smíř, to tak je. Pokud hrála ve filmu, je herečka, protože je za hraní placená. I kdyby uh, prodávala svý P filmy, tak je P herečka. OK? Smíř se s tím. Když já se objevím někde v dokumentu, znamená to, že jsem dokumentarista? Ne. ne. Ne, to rozhodně neznamená, to si dospleteš. Když se ty objevíš někde v dokumentu, to znamená, že jsi člověk, o kterém natočili dokument, o kterým nějaký dokumentarista vytvořil dokument. Sibiku tohle si srovnej, tohle je fakt dostrapný. Tohle je úplně, jestli někdo tlačí na ten nízký věk a na takovýto trošičku zjednodušený chápání, tak jsi to speciálně ty, borec. Neznamená, mě tam zvou díky tomu, že jsem slavný na internetu. Takže ne <laughs> to jsme slyšeli nedávno od chábra, ne? Jo, jsem slavný. Mě tam <laughs> OK. Neříkej herečka, neříkej zpěvačka. Bře tvé zpěvecké počiny, přestože kafu umí. Hele, uh, dělej, co dělej, zase jsme u toho. Její hudební počiny, ne pěvecké, její hudební počiny na vius jsou totální banger. Absolutně. <laughs> co si budeme? Pojď. Zpíva. Já jsem snad slyšel něco, kde zpívala, jakože není v tom špatná, ale to, co ona zpívá, tak se prostě bizáry na to, aby si zpromluvil. No, ale dělá to banger na views? Doslova, jako se divím, že s tím množstvím views, jaký měla na těch svých kafu songách, ji nenominovali Tio na zlatýho kolibříka. Aspoň. Ne skřivánka nebo jinýho ptáka. To OF. Takže zpěvačka nejsi, hračka nejsi. Tak to neříkej. Jak zpěvačka, tak tak zároveň je modelka, vystupuje na sociálních sítích jako infu, uh, influencerka. Na ní je vidět, jak je dobře nervózní. Asi byřany je úplně vyřízený z toho, že kafu říká a vyjmenovává to, co dělá. Hm. Blbý si, no, směř se s tím. Že pro vás, kafu je tady modelka. Mm, okay. Fotí se? Vydělává za focení? Je to modelka. OK? Já, já nevím, jestli je nějaký problematický způsob chápání slova modelka. Už jedno, jak moc je ta modelka oblečená. Fotil jsem holky ve spodním prádle do katalogu, fotil jsem holky z koronahy do jiných katalogů, fotil jsem holky v plavkách do katalogu. Ani jedna z nich ku podivu nebyla šlajská. Prostě jsou to modelky, které mají zaplaceny za to, že se nějak nechají vyfotit. Takže si, hej, hej, to, je prostě, to je srandokaps, normálně, srandokaps, tyjo. Kafu je tady influencerka. I když to je pravda, ona je modelka, protože ukazuje se naha. Na... Eh, vzhledem k tomu, že ty sobě říká, že jsi influencer, tak bych řekl, že zrovna Kafu je mnohem víc influencerka než ty, si by. A to ji nechci hájit. Mně je ta holka úplně na úplně na salámu. Jo. Ale ty prostě doslova by písmene předvádíš styl videí, kdo chce psa býti, hul si najde. A kdyby ji náhodou nenašel, tak si nějakou vymyslí a zrealizuje ji. A influencerka, protože ovlivňuje lidi, aby si Koupili její OF, tak to asi dává smysl. Jako malá jsem byla i herečka, ale už. No, samozřejmě, takže vle, tady máme bingo zhotoveno. No, zpěvačka, herečka. No, co? Mm -hmm. No, ještě, že vo sobě ty neříkáš, že jsi ten dokumentarista, když jsi byl v tom dokumentárním snímku. To by bylo dost dujetý, že? A nepochopený hlavně. Samozřejmě, modelka. Kam já jsem trefil všechno. Jak to? A já právě myslel nejvíc, že jsi ne, ne, ne. Ježíš, ten božský komplex, já jsem trefil všechno. Jo, to jsem přesně čekal, že si Biržan projeví tenhle božský komplex. Já, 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 jednom já a moje kukla. Já právě myslím, že všechno to, co děláš, je nějaká jako póza. Že to je tak jako je, že, že, jste, že jste to tak s Adamem nebo jak sama si vymyslela. Uff, jak to propálil. Řekaju mi, Adam Kajumi, tak hrál v, ve filmu Bastardi 4 a tady pan Magnusek tak všechny bastardy napsal, režíroval, hrál v nich. Takže ho tady propálil, že to spolu tak kujou. My to víme. Všichni to... Tak teď si vystřelil fakt novinku, ale jo, my to všichni víme, no. Dobře, dobře, no, no, já, já si nemůžu pomoct prostě. E, kdyby si Sibiřán přišel s něčím, co není úplně evidentní, co není úplně průhledný a nedojil ty žlásky malých prcků na tom, aby si ucintávali, jak je Sibi božský a prediktivní a jak prostě všechno ví a všechno zná. Teď by to bylo celkem OK, ale opravdu, co se týká ženských... Sibiřan by prostě měl zatáhnout klapky a dělat, že neexistují, než se k ním vyjadřovat. To je smutný. To víme. Nikdo to neříká, ale všichni to víme. No dobře, říká to hodně lidí. Je takhle, no tak tak. Jo, mimochodem nehraje roli. Ona tady určitě řekne, že hraje roli, nehraje roli. Já jsem viděl hodně videí, které byly backstage. A to, to je možná tím, že když se opije, tak je taková, ale jakože tak, jak vystupuje na internetu z velké části určitě charakter už začínáš být trošičku jako kuběnka. Já jsem viděl, já vím, já mám to info a už to tak jako začínáš trošičku propalovat, jo? Začínáš fakt nabírat level styl kuběnka. Jen tak dál, jen tak dál. Její jsou naprosto stejné. Takhle jo, takhle jo, ale jako já myslela jako herečka, jako že dřív jsem hrála ve filmech a takhle. Tak ona to chtěla spíš maminka než já. No maminky jsou šikovky, no. <laughs> Maminka chtěla, ať hraju, já jsem to nechtěla. Spousta maminek se takhle zrealizuje skrze vás svoje děti a natlačí je do něčeho, do čeho ty děti vůbec nechcou. Mm. Já jsem se chtěla prodávat na internetu za 5 euro měsíčně. Možná to udělala mám cenu. Jak víš, za kolik má svý OF Sibi? Nebo zase jenom hádáš? He? Eh? Eh? Hm? Mm? Hm? Mm? kdo ví. My jsme se bavili tady s Adamem, byl v jednom z dílů, vlastně Adam Kajum, který tě hodně jako... O tam byl? Oh, hodně ne? spolupracujete. Uh... Hodně. O, opravdu, oh, hodně. Čem je to, že... Wow, Sibi... By... Zkus být mým průhlednej. Ježiši Krista. Tě to teda přestalo bavit, nebo je to jenom v tom, že to chtěla ta mamka, nebo to má jiný důvod, proč už ne? No, já jsem, já jsem taková, uh, já mám takovou blbou vlastnost, že mě, když někdo do něčeho cpe, že mě tlačí jako do něčeho, tak mě to prostě automaticky přestalo. No, jasně, hlavně v herství není tolik peněz, co v tom, když se vyfotí, že je to mnoho náročnější. Hej, Tebe prostě, to je mě strašně fascinuje, že si Sibiřan vlastně jediný, co v životě vidí. Ne, že lidi dělají, co chtějí dělat. Lidi dělají, co je baví. A lidi vydělávají, kolik chtějí vydělávat, ale je to jenom a první o těch penězích. A další, jak mě se týká ženských, tak je to prostě vos e ksu. Pro Sibiřana nic jiného není. Jenom peníze a tohle. Nicméně nic, nic pro něho neexistuje kongres. Mě by zajímalo, co je ženská pro Sibiřana. Hračka, která má držet zobák a nevydělávat peníze, nebo co je podle Sibiřana ženská? co je pro něho ženská, jaký value, jakou hodnotu u Sibiřana ženská má. To mě fakt moc zajímalo. V čem, v čem je to, ten, ta, být tou modelkou něco, co tě baví? On prostě nechtěl říct, jaké je to, že se fotíš náhata na, na internet. On... Ne, to evidentně nechtěl říct. Sibiku, to, že ty si myslíš, opět si to myslíš, že to chtěl říct, tak neznamená, že to chtěl říct. Ach jo to nechtěl říct, tak to za sebe nějak vysoukal postupně. Já to chápu, Tomáš. Já mám Tomáše třeba rád. Jo, baví mě to určitě. A měl jsem ho tam v pálí rupé napřímo. a co být. na tom tě baví? Že jak se cítí, že si tě chlapi kupujou za 5 euro a ty je využíváš? Jak se cítí? Horko těžko. Si můžeš někoho koupit, aby tě ten člověk potom využíval. Víš, jako když si něco koupíš. A, nedává to úplně smysl, prostě ano. Tady v chatu proběhlo, že Sibiřán si hledá prostě záminky na to, aby mohl plivat, jo. A zajímavé, že už ani se neptáš, kdo je pro něj žena, ale co? Jako já to u Sibířana tak vnímám, jen do. Jo, borci. Je rozdíl koupit si nebo si koupit její fotky. U Sibířana to tak není. U Sibířana to není rozdíl. U Sibířana si doslova kupuješ ší samotnou. Pozor, pozor na to. Já vím je to, že vlastně já uh, fotím na ony. Že to víš. Většina těchhle těch holek jsou strašně sebejisté, že jsou vlastně OF modelky, internetové nádhery, ty vole. A potom v realitě to je přesně takhle. Já vlastně fotím na on, on, on jestli víš, víš. Ví, ví, ví. Ty jsi ubožák si bíku. A prostě, řekněme to tak lanc. Ta holka má ještě pořád nějakou brzdu, nějaký sociální cítění, na rozdíl od tebe, nějakou empatii, na rozdíl od tebe a tak se prostě chová na veřejnosti relativně normálně. Já nevím, jako... <laughs> víš, znáš tu platformu. Buď hrdá, ty vole, ne. Minimálně mé pocity z toho vždycky jsou, když nějaká holka o tom takhle mluví, že oni se za to stydí. A ví, že to, co dělají, tak možná není úplně oh. nějak morálně správné, nebo eticky, nebo cokoliv. A proto o tom mluví tak se strašně nesebejistě a bojí se. To, to není nesebejisti to je jenom, že slumí hlas, jakože hej, hej, víš? Já když tlumím hlas a budu šeptat, tak to neznamená, že jsem nesajistý. Čím tiší jsem a čím tlumeněj zmluvím, tím je to horší pro tebe. A až budu mlčet, tak to bude úplně ta nejhorší možná situace. Hmm, ale tak každý to má spojený nějak jinak, že jo, <laughs> Se vším respektem samozřejmě. To kam. já tam dojdu, tak řeknu, tak dělám reakce, živím se tím, prodávám merch, vydělávám peníze, rád investuju, řeším bizarní lidi na internetu, klidně mi říkejte blesk dva, mě to nemůže. Jo, a nereaguju na toho, kdo má rozumné argumenty, že jo, mhm, mm mhm, mm dál, pojď, pojď, pěkně se popíš, expresivně, pojď. Může být více jedno, Chápeš, musíš, cokoliv, co děláš, musíš si v tom být sebejistý aspoň. Jo, <laughs> ty víš, co je od... Jo, tak pojď, pojď to Dobře. nám, dvou penzistům vysvětlit. Jo, tak uh, on... nějak to vysvětlí. To je vlastně taková platforma, kam uh, přidávají různě holky, kluci, prostě umělci, svoje nějaký díla. A může to... 99%, což je reálná statistika, tam je obsah pro dospělé. Přesto se tam najde něco, co nemusí být obsah pro dospělé. Pau! být od, já nevím, vaření. Neříkej, ne, to je blbost. Ano, může to být. Stejně jako na dětské houpačce můžeš, ježíš, já jsem chtěl říct něco hodně hnusného, nemůžeš tam nikoho, ta, ne, jako můžeš, no tak to třeba můžeš. Hej, mě by zajímalo, toto je zase, a teď se k tomu vraťme, na mý předchozí reakce na další jiný, zase pro změnu motivátory, uvádění těch extrémních příkladů. Neuvedu normální příklad. Uvedu zjednodušeně extrémní příklad aby to lidi ještě dvakrát víc zhnusilo. Pokud máš tady trošičku slabší výbavu, tak ty extrémní příklady takhle fungují strašně hezky. Mně osobně to přijde docela k smíchu, protože de facto focení na internet srovnám s odžitím. Dobrá práce, Sibiřane. Tohle to uvádí. Ty seš vzorový příklad. Uvádění extrémních příkladů. Ale zároveň s tím seš si extrémní příklad toho, že když to dělá tvůj kámoš, tak to je v pořádku, to se na to můžou zavřít i obě dvě očička. <laughs> ale jakmile se to hodí, tak je to to největší svinstvo, ale dělá to kamarád, tak je to OK, a je to cajk. Jo, jasně. Můžeš prostě vzít lano a někoho, a to se moc na dětských opačkách neděje, že? Většinou se tam houpají děti. To samé platforma OF, ano, můžeš tam dělat videa vaření, ale podle statistik přímo od nich, 99%. Normálně já mám úplně 100 chutí si v návaznosti na sibřana založit OnlyFans. Zrušit kofi, zrušit všechno a mít OnlyFans. Fakt normálně mám 100 chutí to udělat. Je obsah pro dospěle. po um, ...malování a potřeba fotky. A to je Instagram, tam a... taky všichni dáváme... Jesm... ale tady je to placený, víš. tady, jo, tady je že... to placený. Tady si ještě tak proč já to, dávám... obsah. proč já to dávám za Instagram, zadarmo na Instagram, když bych... Zase dělají všechny OF holky, oni neřeknou, že OF je prostě platforma, kde si lidi chodí hodit. Oni nejsou do sebejisté na to, aby to prostě řekli. Sběřané, 100% ve všem sebejisté je jenom úplný blbec. Bez pochyb, bez kapky studu, bez přemýšlení nad čímkoliv. Sebejistý je jenom úplný blbec. Vždy a všude. Nejseš ty tak trošičku náhodou vzor sebejistoty? E, nejsi, že? Nejsi. Protože kdybys byl vzor sebejistoty a byl vzor toho, že seš si absolutně jistý s tím, co děláš, tak budeš minimálně, minimálně reagovat na pstruha. Neřkuli třeba na mě, ale to se co? Nikdy nestane. A víš proč? Protože v tu chvilku, kdy má někdo pořádné argumenty, tak celá tvoje sebejistota jde úplně do. Hm? Takhle. A moje otázka je, proč to potom děláš? Proč děláš, no jasně, kvůli tomu, že ti to vydělává miliony, tak jasně. Ty vole, to tak jsem to řekl, že vydělává miliony. V takové žijem době, vole, že to vydělává miliony prostě těm holkám. A tak aspoň buď se aspoň to řekni. Ha, ho to štve, to je to, ho štve, že to těm holkám vydělává hodně peněz. Já, ja, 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 já to docela chápu, Sibíku, mohl bys víc zinvestovat. Fotím se naha, polonaha, na internet, na OF, vám z toho peníze. Kdyby ty holky byly takhle sebejisté, tak aspoň za to je dokážu respektovat, že si jsou tak sebejisté. Ne, nedokázal by si respektovat, protože v tu chluku, kdyby ta holka byla absolutně sebejistá, nastřela to takhle, tak řekneš, dívej se, to je točná šlajska. Ta už je tak skažená, tak, tak úplně prožraná do morku kasti. Úplně to vidím, nelži, nelži si, Birane, nelži, nelži. V tom, ale oni se dokonce bojí i to říct, ty vole. Ale já tam třeba, já tam zrovna jako osobně dávám třeba fotky s erotickým obsahem. A to je vlastně to. Aha, co... tak to počkej, to se <laughs> spadně do... Tak to vlastně ne... Fotky s erotickým obsahem, Jirko. Ale nemusí to být, nemusí to být. Já, nesná... já, to, osobně nesnáším. Nedáváš to. Normálně stará dobrá škola. Tam nikam. Cože? Nedáváš to nikam. Ne já, to, ne, já osobně mě vadí hrozně jedna věc, že všude, jako jsou, že i my, já nevím, dívka, dne, dne dívka, týdne dívka, ty, ty, jo, mohl by se Krampol zaspal, myslím, že to byla dívka dne a dívka týdne v blesku, ne? To zaspal pár let, ty jo, to není úplně... Kamateři doušky, že furt je vždycky nějaká šubrtka v trenclích prostě někde se objeví to je blbost přece, ten for, jako já už jsem to teda říkal, takže to používám. Já patřím ke generaci, kde k erekci došlo, když Jiřina Švorcová si v ČKD Stalingrad sundal radiovku. No v dnešní době je hodně sexizované, jako v dnešní době, kam otevřeš jako v platformu. Já třeba, můj TikTok, co já lajkuju? Zvířatka, auta a hodně temné mýmy, které nemůžu blíže specifikovat. Mhm, mm tam bude možná někde problém, ne, s těma hodně temnýma mýmama, že jo, si by... Já co lajkuju, zevčíky, pěkný modelky, které ukazují zajímavé věci, to nemyslím zrovna popředí a pozadí, tím myslím třeba nějakou techniku a podobně, nebo nějaký cosplaye, etc. a tak dále, prostě z těch ITček a blíž ITčkám a gamingu. A nevyskakuje na mě nic pofiderního, nikde, nemám s tím žádný problém. Že by mi asi smazali kanál. Jsou tři věci, co a lajku. Co mi tam skáče? Tyhle ty tři věci. A vždycky co desátý TikTok mi TikTok se snaží podstrčit nějakou polonahou borku. V takové době... A to ti dělá tak hrozně špatně, že? Už úplně vidím, jak máš po ruce. Ten moisturizer, vole, víš jak, a ty kapesničky, tak dělej TikTok, pojď, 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 dělej, a je to tam dneska Tohle to TikTok podstrčuje. Pokud chcete, doporučuji Adama Jichu, Rota Veldna, tak on velmi často. Jo, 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 Adam Jicha je další takový specialista. Hrot Velden. Ten hrotí každý nesmysl. Tohle by tam být nemělo. Hele, vidva se potkat, nastat nová doba a vidva bej být cenzoři, tak si v celém Česku a Slovensku nikdo ani neupšoukne bez toho, že by nedostal těžce za ouška od vás dvou. Fakt, že jo. Vy dva jste se hledali, ještě se našli. Vy byste se normálně měli vzít doši. To dělá vydá ohledně toho, co dělají tyhle ty holky na internetu a co ty platformy normálně jim nechávají. Jo, jasně, protože se ty holky zvládají držet v pravidlech TOSky. Ale je pravda, že Hrot Velden zvládá skvěle jednu věc, a to je vzít si tři minutový téma a kidat o něm 12 minut. E, víceméně to sami zvládáš ty, Sibiřana. Akorát, že u tebe je to aspoň větší sranda. V poslední době byl velký trend, hodně z vás mi to posílalo, nebudu o tom točit, ve, to by v životě nemělo zelený dolar, vole. ale to jsou slečny. Money, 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 must be funny. <totipra> <tipra> Začínám tě mít fakt moc rád, Sibiřane, ty jsi skvělý kluk. Ach jo. Které krmí svým mlékem dětí a ukazují své ňadra. Kojí. Kojí se tomu říká. To je regulární slovo, který můžeš použít. Prosím tě, když už chceš ten zelený dolar a tak moc o něho stojíš, aby mělo vůbec smysl to video vydat, tak se podívej na povolený slova. Seznam je přímo na YouTube. Proč si TOS, když máš ty svý advokáty, tu armádu těch advokátů, tak si proší TOS a podívej se, co můžeš říkat, co nemůžeš říkat. Jo? Možná, že to bude vypadat potom trošičku jinak a ty nebudeš vypadat jako šašek, který ani neví, co znamená slovo kojit a normálně na kameře prostě zapneš kameru, ukážeš své ňadra a pak tam dáš dítě. Problém je, že to dítě není dítě, ale jsou to panenky a oni si takhle promují svůj OF. Že podle pravidel Instagramu můžeš ukazovat kojení, tak oni vždycky jakože kojí, akorát, že ty děti jsou panenky. Pro ně... Zajímavé je, že na mě takový video ještě nikdy neskočilo. Čím to bude? Je to jenom promo na OF. V takové době dneska žijeme. Já proti tomu boju. Hodně lidí vole říká, <laughs> však to je dobré, je to normální, je to v pohodě, dobře, tak si to myslíte. Já mně třeba je to úplně jedno. Tohle mě nezajímá, tohle mě nezajímá, tohle mě nezajímá. Von, ten algoritmus časem ti to přestane A mě to algoritmus nepostrčil ještě jednou. Já se totálně nestíhám dívit tomu, co má hrot Velden well za problémy s Instagramem, s YouTubem, s TikTokem, protože mě se v životě nic z toho nestalo. Ani žádný gor, ani žádný odhalení, nic. Nic, prostě nic. Si to nemyslím, proto, proti tomu bojuju. Pokud vy si myslíte, že to je normální, tak bojujte proto. Pojde, každý máme svůj názor a to je tak krása, ne? <laughs> můžu bojovat jenom proti tobě? Je, jako jak blbě vedeš tu válku, kterou bys si chtěl výjist? Ne, můžu, můžu. To je to vlastně stejně jedno, protože kdybys argumentoval, tak bys prohrál už, že jo? Že jo? Tvoje logika. Dneska nějaký striptý s mladým lidem vůbec nic neříká. No možná jo? No to ne, protože na Instagramu to maškáme zdarma, doslova. Všechny holky, i ty holky, a ten největší. Všechny holky? To je další špatný příklad. Uvádíme extrémy, házíme do jednoho pytle. Pane Sibiřán to je tak úbohý, ale teď se doufám opravíš aspoň. Písar, že i holky, které jakože nedělají OF, nebo se neživí... Takže fakt všechny holky? Hmm, nejseš ty tak náhodou trošičku misáženist? Nebo něco podobného? Mm, mm, si by dané. všechny holky? Řekl bych, že všichni zakuklenci jsou pitomci, ale chudáci piloti Formule 1 ti si to nezaslouží nebo speciálky, co nosí balaklavy, ty by se taky nezasloužili, že oj, když ti tě v té hlavě jako taky moc nemají. Tam není předpoklad bait raketový konstruktér. Tam je předpoklad bait mm, rychlej a efektivní. <laughs> Tím, že prodávají sami sebe na internetu, tak stejně se fotí polona. Neprodávají sami sebe, prodávají svoje obrázky. To je velký rozdíl si by, velký jenom protože ty lajčiky, když máš strašně moc lajku, nebo máš více lajku než normálně, více komentářů, více zpráv, tak to je ten dopamin to ti kámo bouchá hlava z toho. všechny holky nezapomeňte, ale všichni kluci to nedělají, jenom holky to dělají, všechny. Toho dopaminu potom. Ty se úplně, úplně se cítíš dobře, ty vole. A proto to ty holky dělají. Dnešní doba je... Jo, tak určitě. Hele, je, je dobrý, že si běžám v tomhle to má pořádek. To je super. Proč ty teda točíš tohleto video? Pro peníze a pro dopamin, nebo jenom pro peníze? To je, to je velmi tím. špatná v tomhle, ale velmi. Když ta holka všechno ukáže, už mě ukáže i i prázdnou ledničku a už nebude kam jít, tak co co se pak stane? No, tak pokud ti to nebude bavit, no, tak zrušíš odběr a nebudeš si ji dál platit, že jo? Jo, takhle. <rví> Nebo já nevím, jako. <rví> tak to, Borec, si mohlo odpustit, to, jo, takhle, to jsem neviděl, že to jde zrušit, já si myslím, že to už je na furt. <rv> já jsem jako toho názoru, že prostě když už uh, ta holka ukáže pak fakt všechno, tak. Co jste si udělala? už není moc kam se posouvat dál, pak už může jít třeba do průmyslu. Takže a je to to, co říká Jirka. Že, když ukážeš všechno, že už není kam jít dál, takže... Takže pak už můžeš třeba jako na tvrdý točit. Na točit. A no. tam taky pak budeš to snad... Ne, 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 Ty máš teda hranice to, že neukazuješ všechno. Ano. Mně se líbí, jak se ty hranice posouvají a všem holkám se ty hranice posouvají. Už vždycky říkají, zase všem holkám. Sibiřané, ty máš fakt normálně nějaký problém. Všechny holky. Už chybí jenom, aby Sibířan řekl tu starou vtipnou hlášku, některé holky jsou všechny stejný. A normálně už se asi složím, jako to už asi nedám, ty. Já budu jenom, jenom bez vršku za týden později. Já budu jenom v kalhotkách, jasně, za měsíc později, už tam je úplně všechno, dokonce ona tam má videa, kde, ježíš, nebudu tyhle specifikovat. Bože, sledujte ty děti. Dobře, takže vždycky to končí nějakým kusem oblečení, byť minimálním. Ano. Mě půl roku dozadu posílali také zajímavé videa z té tvojí stránky. Tam moc oblečení nebylo lépe řečeno, nebyl tam kus textilu. Zatímco tam byla taková elektronika, kterou držela a no, jež nebudu to specifikovat, zase, nebudu vám tady nic říkat. Každopádně, nebyl tam žádný textil když jsem na sobě nic nemám, tak je to prostě tak jako hezky, tak. To, aby tam nebylo jako To musí nic ty vulgárního. chlapy úplně jako, aha, nic, nic vulgárního. Řekla, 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 Borka řekla, že na svém OF má věci, aby tam nebylo nic vulgárního. To je přesně ono, že ty prostě se za to stydíš, co děláš, ale vydělává to tolik, že prostě nechceš přestat a nemůžeš. <laughs> ty se stydíš, říká Borec v kukle. A, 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 a. A, a to je právě ten level, který, který té kukle přesně v tuhletu chvíli ubírá na legitimnosti. Ty se stydíš, říká Borec v kukle. Jo, to je přesně ten level, kdy ta kukla totálně ubírá na jakékoliv váze jeho slov prostě. OK, Přestat, protože to tolik vydělává. Možná tě do toho někdo tlačí, ale to samozřejmě neříkám, já nic nevím ty vole, ale nestojí si zatím a proto se takhle chová, že no, tam není, no, aby tam nebylo nic vulgárního. To je modelka, už herečka, zpěvačka. Nervovat, ne? No, já si myslím, že to má nějaký taky své kouzlo, víš, má no, ten, jasně. Tu, ten prostor pro tu fantazii a tak dobrýho kamaráda, se kterým jsme teďka vydali písničku. Já se divím, že se Sibiřan nerozčiluje nad tím, že má jako hodně hluboký dekolt a hodně krátkou sukinku. <laughs> fakt jo, to jsou věci, které mě nechávají absolutně chladný, Asi si dívej se na ten urputnej, brutální výraz, on prostě neodpustí, ani nenechá na ní nic suchou. <laughs> jo, to je prostě úlet. Kafo, Pej, jsi se viděl jsi to? Jo, jo, no to je totiž trošku starší tohleto. A já opravdu, Kafu, teď řeknu na že já jsem fakt žil, že to všechno je nějaká pouza. Že jsi opravdu jako, že seš víc ta herečka a že tohle jako hraješ. Uhum. Že se stylizuješ do něčeho takového. Já mám syna, tomu je 18, je, jako vždycky si myslím, že byl jako, jako už z principu proti takovýmhle věcem. A jako o to si k tomu půjdeš. Je základ, že si to myslíš, samozřejmě. <laughs> dobrý, dobrý. Je dobrý si to myslet tuhle písničku. Já kdyby tady seděl, tak to neřeknu, jo, ale e, jelikož je hrozně někde daleko, tak on si pod to jako co si musí nechat tak vole všechny ty písničky, co dělají, tak splňují to, co mají dělat. Mají to by ty brainwormy, že ti to prostě zůstane v hlavě a furt, furt si to kámo v té hlavě přehrává. Ale ne, ze začátku si řekl, že to není hudební tvorba. Za, počkej, tak teď, teď, už to je hudební tvorba? <laughs> Okej. Okay. Má to být chytlavé, má to být naprosto jednoduché, aby jí tříleté dítě, na které vlastně. se to cílí, si to dokázalo zpívat. Jako tohle všechno to splňuje. Pokud se jedná o nějakou influencerskou. No, mně úplně nepřijde, že by zrovna jako ty kafu songy cílili na tři lety děti Sibiku. Tam je na to po chce hoštici, moc málo takových hlášek. A jsou tam některé dvojsmysly, které dítě určitě nepochopí. Takže cílí to na koho? Cílí to zase na toho, kdo má kreditku, je dospělej a je ochotný hodit vočko na to OF. -ko. Ach jo. Hudbu, tak to dělá to, co to má být. Virál, který je chytlavý. Tože že to je virál kvůli tomu, že to je kontroverzní, že ona tam je velmi často, no dobře, neustále tam je prostě v nějakém sexuálním podtextu. Tak, že by nebyli jediní dotlačí na kontroverzní, nakonec, co se týká tvých reakcí, kdybys nereagoval na šašky z IQ v záporných hodnotách a neril do nich a nezandával jim to, asi bych pochopil, že se zase odvoláváš na něco. No jo, ale ty děláš to sami. Ty prostě řešíš to kontroverzní. Proč? Protože views a peníze. A jaký je teda velký, jak velký je rozdíl mezi Sibiřanem a Kafu? Kafu je oblečená moc málo, Sibiřan je oblečený až moc. Mikina a poňa, merč, bráško a do toho kuklička, balaklava, a není ti horko? Mně je s tebe dost horko. Mně se normálně úplně a nemusí to být ani podtext, je prostě zřejmé. To už je věc druhá, že? A to už samozřejmě nikdo neřeší, protože čísla se neptají. Ale jsou lidi, kteří vás jako za to hejtí, je to tak? Je to tak. No. A stejně na to koukají. Ale to jsou právě to, ty, co to nejvíc hejtějí, tak mě na to nejvíc koukají. To je právě... Ale to by potom znamenalo, že ten člověk se na to podívá jednou, dvakrát, napíše ti tam dva hnusné komentáře a už se to nebude pušit, protože se mu to nelíbí. Je pravda, že hejteři jsou nevěrnější fanoušci a tím nemyslím, jako, že. To se jako úplně nechytil, že? Sibíku. to se jako úplně nechytil teďka. Mm, mm, mm. Tím myslím, že reálně lidi, co prostě nesnáší danou osobu kvůli tomu, že já mám taky pod videem strašně moc lidí, kteří prostě pod každým moje video něco napíšou a řeknou, že je úplně nejhorší video odpad člověk, ale pod každým videem je od nich komentář. Takže je pravda, že tohle to jsou nejvěrnější lidé, protože ti chcou po každé napsat, jak si nejhorší člověk. Ale zrovna u písniček nevím, jestli to je pravda. Že by ten člověk tam jako, že každý den chodil, každý den si to pouštěl. Kdyby to byly videa, tak to chápu, protože to je furt něco nového, ale jedná ta sama písnička, že by tam někdo přišel desetkrát a napsal deset komentářů po každé. Já jsem ten, ale jo, jako lidi jsou takový, lidi jsou takový. Jsou lidi, kteří se nejsou schopni směřit čtyři roky s tím, že dostali u mě ve, na facebookové skupině ban a furt to někde řešej, jaký já jsem magor, no. Takže jako jo, jsou takový lidi, jsou takový lidi a existují. No jasně, my reakční kanály jsme hlavní zdroj šíření toho bizáru. Ano, je to tak? Je to tak? Protože e, velmi sledovaný reakční kanál udělá reakci na velmi sledovaný video, který je ještě voku sledovanější díky tomu. <klik> Jasně, a člověk je zvědavý, člověk se nepůjde podívat na těch pár ústřížků, nebo tak, člověk se podívá na těch pár ústřížků a pak se půjde podívat na to samotný video, aby to viděl celý, že jo? Nemáš strach, že tě někdo třeba ne teď, teď frčíš, seš v tom kurzu, seš mladá, takže to všechno funguje, to on, všechno. Nemáš strach, že tě pak někdo třeba bude jako soudit, až budeš starší? No, tak oni soudí už teď. <laughs> že, si by? že jo, si Že jo. Pojď. No, 100% bude soudit, to můžeme vidět na příkladech. Dám krásný příklad. Lana Rowe. Dám no, krásný příklad. Já teď, si by tak si to měl říct. Já teď. To je ten nejkrásnější příklad. že ty soudíš strašně rád každýho. Ale velmi, velmi nerad se necháváš soudit. Což je slečna, jenž byla nejslavnější herečka pro dospělé celosvětově. A tato slečna si udělala dítě. To dítě bylo No, Ano, ještě předtím, než se vůbec narodilo. První věc. Druhá věc bylo, dělali si z ní srandu, jak to děcko vyleze, protože ona měla velmi scén, kde bylo na ní třeba pět mužů tmavší pletí. A, a zároveň ona řekla, že se bude snažit, aby snímky s ní byly smazány z internetu, přičemž stále používá své umělecké jméno, což je Lana Rose, protože ona se jinak jmenuje Amara Maple. První věc. Druhá věc. Díky tomu si tam, kde si díky tomu tě lidi znají, díky tomu máš peníze a tohle to všechno. Další věc to, že Bava s NFT má kryptem. To dělá většina lidí v Americe. Už je to I náš nebaví. oblíbený John Marianek to velmi rád dělal. Na to nezapomínejte, že to, to nebudu připomínat pořád, že se stále neumluvil. Nebo budeš mít děti, jestli chceš mít děti. Chceš mít děti? Ano, chci. A budou ti říkat. Tak ty dostanu taky bídu. Tak, uh, hele, ty si... No, jestli se kolem nich budou ochomejtat takový jako ty, tak jo, no. Ty točila tohle tvoje máma prodávala. Nebo spíš ne takový jako ty, ale přímo tvoji fanoušci tvoji nejzhrzelejší opruzení a vypruzení fanoušci, ti nejdrsnější z nejdrsnějších, to kor, to jádro. Kalhotky, bojíš se toho nebo, nebo, nebo... Já jsem s tím nějak smířená. Jsi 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 tím jsi jako... Ano, ty jsi s tím smířená, to je ta nejvíce sobecká věc na světě. To, že... Ne, není. Není. Jenom to bude muset patřičně vysvětlit děcku a obrnit i to dětsko. Proč by to bylo sobecký? Ach jo ty jsi smířena, neznamená, že ty děcka s ním budou smířené. Tady nejde o tebe, když se bavíme o dětech. Ale jestli tím vším, co dělá, vydělá dost peněz, bude chodit na tak, její dítě bude chodit na soukromou školu a věř mi, že tam to nikdo řešit nebude. to, že ty jsi s tím fajn, super. Tak jako na jednu stranu je pravda, že vyděláš jakože několik desítek milionů, takže potom budete zajištění do konce života, na druhou stranu za jakou cenu. Tohle to jsem si říkala, ještě než jsem. Jo, kdyby to bylo třeba v miliardách. A upřímně, já bych to chápal. Jako kdyby ta borka vydělala vole. Mě to nebaví. To je prostě smutný. Pro Sibířaná je to všecko jenom o penězích, jenom o penězích. Takže vydělává Desítky, stovky, tisíc, vydělává miliony, mm -mm. Mm. ale kdyby vydělávala miliardy, to bych chápal, tak to si děláš srandu. Pff, víc plivnout do úst si sám nemoh. To je smutný, tío. to je prostě, hej. Sibíku, ty seš takovej, takovej, takový úleťák. Hele, mě by zajímalo která holka způsobila to, že ty seš štaklenc zapšklej. Že by to byla X Holakis, nebo někdo jiný, nebo třeba Mína. Dej vidět do komentářů, si by. Budu moc rád. Odebírat, lajkovat, sdílet, přijít za náma live na Twitch, čeknout mý kofí, mějte se krásně. Dobré ráno, dobré poledne a dobrý večer. Ču, ču, čau, čau, čau.